Nazdárek, zdárek, já jsem Orlox a je tu další díl ze hry Minecraft, jsou český pořadný 16. díl. A je to po dlouhé době, protože jsem byl nadovolený a tak podobně. Takže se událo hodně věcí, hrál jsem nadovolený za kamerou hodně moc a jsou strašně novinky. První věc je, že mám tady enchantlej diamantový meč, lopatu. Tady krumpáč, to bylo prostě malýma levlama, to jsem vůbec neřešil a ještě mám tady enchant like unbreaking efficiency, to jsme vlastně viděli tady ten krumpáč a tohle je vlastně nejnovější krumpáč a dále diamantový armor připravený plus 13 diamantů a jinak vlastně celkově se nic nezměnilo. Další novinku vám ukážu potom, tady mám glass bottle, protože to je tady vlastně další novinka, jinak se tady v okolí nic nezměnilo, zatím jsem tady nic nedělal, půjdeme si sklidit farmu samozřejmě ze začátku a potom si ukážeme vlastně novinky, které se za ten týden staly, co jsem byl na dovolený. Jinak další nová série, já jsem říkal, budu dělat novou sérii, bude to čtvrtá série, opět z Minecraftu samozřejmě, ale až bude verze 1.8, zatím používám 1.7 dvojku. Takže až bude verze 1.8, což by měla být prej v říjnu, nebo nějak tak podobně, nějak jako tak v říjnu prostě. A bude to taková, ne-li úplně zimní série, spíš taková letní série, takže proč tady nemám mrkve? What the fuck? No. Chtěl jsem dělat to, že v zimě budu točit čtvrtou sérii, která bude mít vlastně společný hodně s létem a hodně s módama do Minecraftu, takže to bude taková módovaná série. Takže myslím, že to bude super a v těch zimních večerech a dnech si připomeneme léto. Proto říkám, že to bude mít společný hodně s létem ta série. A myslím, že bude i docela zajímavá, protože už to mám v hlavě promyšlený, jak to vůbec bude vypadat. Takže si myslím, že to bude super. Jinak teď tento týden a příští týden chci dohonit tu ztrátu, co jsem byl na dovolený, takže vyjde hodně let's playů z Minecraftu, protože chci to prostě dohnat a dlouho nebyly žádný videa, ani týdeňák a týdeňák nevím, jestli vyjde, protože už je sobota, takže nejspíš tento týden nevyjde týdeňák, protože ani jako nemám nic k vám, ani tak a kdyby fakt bylo něco důležitého, tak bych udělal ten týdeňák zase, ale nejspíš tento týden nic nebude. OK, ukážeme si teda novinky, teď půjdu takhle, protože tady je taková novinka, kterou se už možná viděli, když jsem šel tady po schodišti nahoru. A ještě jsem došel k závěru, že tam nemám hotovou jednu věc. Tady si uklidíme kyblík. A máme tady si vezmeme, a ta nová věc je tady ta dole místnost, tak jsem udělal dolů místnost. Tady mám zbytek věcí, co prostě se mi nevědou nahoru, nejspíš tady budou cennosti, diamanty, co jsou tady vlastně, tak já si trošku snížím detaily, protože přece jenom natáčím a ono to docela bere ramky, tak mám na fans, jasně, tak ty cennosti chci dát tady dolů a ještě bych to prostě rozdělil, že věný redstone a tak, a tady mám stavění materiály. Tady ještě není dodělaná teda, to jsem jako zapomněl, vůbec nevím jako, jak to, že to tady není udělaný. Tady jsem zvolil osvětlení teda dýňový a tady dole mám portál, taková nether místnost, tady ještě nemám dodělaný tady ten strop, tady je nether portál a tady budu dělat elixíry, který budu dávat samozřejmě tam nahoru do těch truhel. Zatím to tady mám teda připravený 4 ty stojany na ty lektvary a už water bottle a tady vodička. A ještě se teda doděláme tady aspoň tu střechu. No, tady jsem zvolil normálně glowstoneový osvětlení a tady jsem mi kámoš dal, vlastně jsme chtěli dělat XP farmu a nějak tomu nedošlo, tak jsem ty redstone lampy, co tam byly, jsem použil na tohle osvětlení. OK, doděláme si tady ten strop, aby jsme to tady měli hotový, abych to nemusel dělat potom pozdějiš. A ten strop tam nahoře uděláme potom někdy jindy. A jsem zjistil asi to, že mi to nebude stačit ten stack.
jelikož tohle je víc, víc než tak. Jinak nevím, jestli tam nebude slyšet vlastně o dvojitý zvuk z Minecraftu, protože to mám na reprákách. Odešla mi taková stará televize už docela, tak jsem si to tady umyl, uklidil a dal jsem tady repráky. Abych, prostě ty repráky jsou trošku už taky starý, ale furt zvuk dobrý. A taky se koukneme na skeletonní farmu, kterou jsem dělal. Vede tam portál s Netherem, prostě jdeme do Netheru a tady máme skeleton spawner a ještě Nether někde. A ten máme vlastně v Netheru, ten waypoint. Takže tam se dostáváme přes portál Netheru. Může nám tam každý chodit, nemáme rezidenci tam, takže když nám to někdo rozglifuje, tak prostě o ten spawner přijde, bohužel. Je to blbý, ale tak to je riziko. A vandalové, ať nám to klidně zničí. Hold nebude mít potom žádný spawner. Ale ten spawner na oko nejde vidět, je to, prostě vy se portnete tím portálem. Failung. Napřed to bylo tak, že jste se tím portálem portli do jeskyně a z té jeskyně jste vlastně museli dojít tam, ale potom jsme udělali ten portál přímo k tomu spawneru, to je tam, takže nám to tam každý může zničit. To je 3, 6, 7, tak se ještě půjdeme pro 7 netherracků. Víte, že taky rezidenci nemám pod tím v té nether místnosti, ale to je taky blbý, nějak se s tím vypořádáme. Jinak jsme se teda posunuli dál, tady jasně na krajíčku rozbitý brnění, ale já se stoupnu do té skeletonní farmy, tam se třeba stoupnu na 10 minut, mám tam hodně skeletonů, potom je kameny mečem, si to pokosím a mám 30. level za 5 minut, když je tam hodně skeletonů. Proč nám to nevyšlo, když jsem tam počítal 7. OK, jdeme ale do toho Netheru. Teď, nevím, doufám, že nám to nebude nějak extrémně lagovat tam. A teď jsme vlastně tady v té naší budově. Tady jsem potřeboval netherrack, tak jsem to tady trošku rozkopal hnusně, ale tak to se potom jako nějak spraví. A tady vlastně mám waypoint na ten portál. Já jsem si ho tam dal opravdu jenom orientačně, kdyby třeba ten portál někdo přesunul nebo tak, ale jinak tam trefím i bez mainpointu, protože jsem chodil kolikrát tam k tomu portálu, takže už si pamatuju cestu a vím kudy přesně jít, takže to je v pohodičce, doufám, že, no jasně, riziko, nech mě bejt, stopping, oh man, jinak teď vyšla nějaká OK, víte co se stalo? Stalo se to, že mě zabil ten zombík, což je docela nepříjemná věc. Ale musíme si jít pro věci samozřejmě, takže to je hodně blbý, to je hodně blbý. Uděláme si aspoň ironovej meč. Věci nám tak rychle nezmizí, protože jednou tam zůstala lahvička, XP bottle. Ne XP bottle, normální prostě bottle. A zůstala tam až do dalšího dílu vlastně, co jsem natáčel vlastně druhý den. Ale teď nás tam zabil Pigman, já Pigmanu jsem nic neudělal, jako jo. Nechápu. Jinak tady můžete vidět waypoint, deadpoint, což je úplně dobrá věc, když se zabijete prostě někde, třeba i v singlu. Tak aspoň můžete vidět, kde jste se zabili. Skočíme se tam pro věci, nejspíš to bude mít ten zombie pigment na sobě, takže to bude trošičku fail ho zabít. A tady už po nás nejdou, vidíte, oni vás zabijou a potom po vás nejdou. A ten pigment tam furt je, a to je v pohodě. Magma! Nope. Ale vidíte, teď tady ten je prostě po vás. Mě fakt asi jebne do hlavy. To není možný, to fakt není totálně možný, ty vole. Ano, už je čas prostě na tyhle věci, protože já se nenechám zabít zombíkem. Tady si vezmeme tady ty diamantové věci. Ježíš Maria, tak je budu mít trošičku zničení, protože já jsem chtěl tyhle diamantové věci si nechat, až je o enchantím. A tak když teď půjdeme zabít jenom toho zombíka, tak se nám moc nepoškodí. A vidíte, zase po vás nejdou. To je jenom ten jediný zombík, po vás prostě jde. Tady ty jsou úplně v klidu.
To nechápu. To prostě ten Nether je takový začarovaný. A vážně to nechápu, co to jako je. What the hell? To co dneska? Když už jsem šel asi pětkrát Netherem a nikdo na mě neútočil. Žádný zombie pigment. Nikdo na mě neútočil. A teď prostě what the fucking. A ještě se nám negenerují hápka. To bude sranda. Výborně. Radši si je necháme na sobě. Čau Magmo, nazdar. Jinak už se těším, až budu dělat ty elixíry. Hej, ale to mě teď jako docela naštvalo, protože prostě jdu tam, kolikrát tam jdu do toho Netheru a nikdo mě nezabíjí. Teď jsem vlezu v let's play po dlouhý době a už se můžou o mě porvat. Tak, tady dáme. Tady ty a jdeme tam teda. Nechápu vůbec Nether. Vůbec ho nechápu. Jenom dva pigmeni. Zombie pigmeni jdou do mě. Nechápem. A tady už můžeme vidět Nether. Tak jsem si to i takhle osvětlil. Krásně. Nejspíš je to daleko od všech, protože tady všechno je zachovaný, nikdo tady nekope, všechny pochodně jsem tady dal já a tak, takže to myslím, že moc do Netheru asi lidi nechodí. Tady je to takový vohubu. Já jdu radši do portálu, než mě sežerou. A zatím to vypadá dobře, portneme se tam. A tady je jediná zábrana tohle, což musíte rozkopat, abyste se sem dostali. Ale, tak to je v pohodě. Tady nahoře si vlastně tady s tím okýnkem počkáte, až se spavnou skeletoni, oni vás můžou zasáhnout, tady to je prostě jaký nekrytý. A počkáte si tam třeba 5 minut. A potom tady sejdete dolů, teď použiju teda ten ironový meč. A takhle si je úplně klasicky pozabíte, musíte mečem, protože vlastně je to u bedroku a nemohl jsem dělat padací systém. A chtěl jsem dělat to přes lávový ty, ale láva prostě nešla položit, jo. Tady mám třeba lávový bucket a můžeme to tady zkusit. Nic vidíte, nejde to prostě, nemám permise, ale jako docela je to fajnový, už tady vlastně máme, tady si vezmu třeba bone nealy, teda jako vlastně bony a docela je to super, takže tady už máme hromadu i mečů připravený, tady něco na tu stavbu právě přes tu lávu a cedulky, ale prostě nejde to, takže tak. A v dnešním dílu se ještě půjdu podívat za kytarou vedle, někdo tam psal, ať s ním to natočím, bude to ve 20. dílu, protože ve 20. dílu to bude takový jubilejní díl. A půjdeme se tam podívat. A už nemáme helmu, ale na to já lidově jebu. Protože teď to nepotřebujeme. Snad nebudeme nějak extrémně fajtit hodně. A potřebuji si dělat prostě nové věci. Musím to všechno rozdělit. Tady mám všechno dohromady a není to dobrý, není to dobrý. A ještě si udělám strašně hodně lektvarů na ne na výdrž, ty vole, ježišmarja, teď jsem pletu šejka, ale hodně lektvarů na, what the fuck, třeba na night vision, na sílu, všechno takhle možný. Jinak ještě plánuju změnit název vlastně série, ale ne úplně název. Prostě, že už mě nebaví vymýšlet, jako bylo by hezký, kdybyste se na ten díl koukli třeba ne úplně celý, ale třeba na, jako na nějaký věci, ale nechci to dávat do názvu, to důležitý, co jsem prostě dělal v Let's Play. Chci nechat, abyste se na to koukli a nechci to prostě dávat, nechci to prostě dávat do Let's Play, abyste prostě věděli, jo, našel jsem diamanty, tak si najdu jenom tu část, kde se naše diamanty a potom to vypnu, takže to nebudu spát do názvu a název prostě bude jenom Minecraft česky, bla bla bla. A tak, tady se kouneme ke kytarovi, protože já jsem tam teda dlouho nebyl a společně jsme tam dlouho nebyli. Vlastně poslední, než jsme šli do toho Netheru přes ten jeho portál, protože jsme si mysleli, že se náš napojuje na nějaký cizí ten. Jinak jsme zkoušeli v Netheru stavit portály, jestli se neportneme k někomu domů, nebo tam prostě najít nějaký portál, jsme se portli k němu domů a portli jsme se někam na otevřený moře. Jo. Úplně fakt na otevřený moře jsme se portli, což bylo docela zajímavý. Prostě jsme měli prošinku z obsidiánu, na tom byl portál ve vzduchu a tady prostě bylo moře. Kousek ostrov byl dál.
což bylo jako docela fakt hustý, to se mi nikdy prostě nestalo. A teď se nám to stalo vlastně na Minecraftu. Teď vůbec nevím jako co dělal vlastně, všechno jsem dělal vlastně na tý dovolený a nevím co teď mám jako dělat dál. Takže když tak mi nějaký nápady, prostě co tady, co ne jako co tady u něj, jo, on tady má novinku MobTrapku, to jsem byl na dovolený se tady kouknout jednou a má tady MobTrapku, nevím jestli funguje, jestli mu funguje. Ale chtěl bych na vás mít prosbu, kdo třeba mě sleduje, kdo sleduje na tuhle Minecraft sérii, tak třeba dejte like, když ho dáte, tak jsem strašně rád a chtěl bych se vám ještě zeptat, byste třeba poslali komentář o tom, co bych tady měl stavět, pokračovat stavět, prostě co tady vybudovat ještě v tomto našem takovém údolíčku. Mně napadlo udělat teda nějakou pláž prostě, že bych udělal tady normálně bych dal trávu, sugarcane bych přesunul zase někam pryč a nějak bych dal tvar tomuhle jezírku. A jestli třeba udělat takovou nějakou písčitou pláž, nějaký molo krásný, kde by se třeba chytaly ryby a tak podobně, a nebo nějakou jinou stavbu. Můžete mi napsat do komentářů, co bych tady vlastně měl stavět, přidat, co by se vám líbilo v této sérii udělat a tak podobně. Takže čekám na vaše komentáře, pokud nic nevymyslíte nebo nenapíšete, tak začnu s přestavbou tohoto jezírka, prostě bych to chtěl zarovnat jako třeba jednotná hloubka, aby to nebylo takhle úplně tamhle třeba dolů, prostě hluboký a udělat písčitou pláž jenom prostě na jedné straně a tady prostě mít všude trávu. Takže čekám na vaše komentáře, tohle by asi z dnešního dílu bylo všechno, takové ohlídnutí, co se vlastně za tu moji nepřítomnost stalo. A v příštím díle teda začneme něco stavět, buď podle vás, nebo prostě něco vymyslím a uvidíme. Já vám teda děkuji za zhlédnutí tohoto dnešního let's play, pokud se vám video líbilo, zanechte like, pokud ne dislike, napište, co bych měl zlepšit a čekám teda na vaše komentáře. Pokud ještě nemáte odběr nebo chcete, aby se o tohle videu dozvěděli vaši kámoši, tak dejte sdílet, třeba na Facebook a tak podobně. Mějte se hezky a čekejte určitě další let's play hned zítra. Mějte se hezky, ahoj.